Anna Rypaská, 20 let. Cyril Mucha, 51 let. Cecília Molnárová, Rozená Leskovianská, 30 let. Ernest Nevický, 32 let. Arnošt Kubík, 74 let. Bedřich Smetana, 27 let. Josef Černoch, 52 let. Irena Besedová, 25 let. Vladimír Vincena, 49 let. Gisela Rozložníková, Rozená Sekerášiová, 52 let. František Vaculík, 33 let. Alois Drábek, 65 let. Anna Hanková, Rozená Hartmanová. Irena Burčová, Rozená Klausmanová, 59 let. František Obadálek, 43 let. Vojtěch Mexner. Antonín Mikloš, 34 let. Evžen Surovčík, 40 let. 33 let. Bohumil Stácel, 46 let. Kalicha. František Venzara, 50 let. Jakub Harabín, 50 let. Vojtěch Zazulák, Štefan Burča. Abraham Janda, 43 let. 24 let. Čejik Tomšík, 50 let. Andrej Šmouka, 33 let. Obvinění jsem porozuměl, vinným se necítím.